Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího diktátu k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnes to bude diktát k lekci 13, která je na téma jací jsme a jak vypadáme. Postup bude jako obvykle, nejprve poslouchejte a pište, potom kontrolujte a také čtěte se mnou nebo po mně nahlas. Jestli potřebujete, můžete video zastavit, zpomalit a nebo zrychlit, najdete to v YouTube nastavení. V dnešním diktátu najdete více adjektiv a adverbií a také jejich komparaci. Takže jdeme na to, zase bude 10 vět. 1. Připadá mi, že Marek má stejný tvar obličeje jako jeho matka. Připadá mi, že Marek má stejný tvar obličeje jako jeho matka. Připadá mi, že Marek má stejný tvar obličeje jako jeho matka. 2. Zdá se mi, že Richard je náladový a cholerický po otci. Zdá se mi, že Richard je náladový a cholerický po otci. Zdá se mi, že Richard je náladový a cholerický po otci. 3. Věříte prvnímu dojmu, který na vás nějaký člověk udělá? Věříte prvnímu dojmu, který na vás nějaký člověk udělá. Věříte prvnímu dojmu, který na vás nějaký člověk udělá? 4. Řekli byste, že jste upovídanější nebo tišší než vaši sourozenci? Řekli byste, že jste upovídanější nebo tišší než vaši sourozenci. Řekli byste, že jste upovídanější nebo tišší než vaši sourozenci. 5. Benzín podle vás v loňském roce zlevnil nebo zdražil? Benzín
podle vás v loňském roce zlevnil nebo zdražil. Benzín podle vás v loňském roce zlevnil nebo zdražil. 6. Co se ve vašem životě v poslední době zlepšilo a co se zhoršilo? Co se ve vašem životě v poslední době zlepšilo a co se zhoršilo. Co se ve vašem životě v poslední době zlepšilo a co se zhoršilo? 7. Při tragické nehodě bylo několik osob těžce zraněných. Při tragické nehodě bylo několik osob těžce zraněných. Při tragické nehodě bylo několik osob těžce zraněných. 8. Čím dříve s tou prací začneš, tím rychleji ji dokončíš. Čím dříve s tou prací začneš, tím rychleji ji dokončíš. 9. Snažte se, abyste se věnovali češtině co nejčastěji. Snažte se, abyste se věnovali češtině co nejčastěji. Snažte se, abyste se věnovali češtině co nejčastěji. 10. Jeho letadýlko letělo líp, výš a dál než to moje. Jeho letadýlko letělo líp, výš a dál než to moje. Jeho letadýlko letělo líp, výš a dál než to moje. Tak věřím, že ještě jednou číst nemusím a můžeme už jít kontrolovat. Jestli ale chcete, abych ten diktát vždycky na konci ještě jednou zopakovala,
tak mi můžete dát vědět. A já to budu dělat znovu. Takže teď prosím kontrolujte, co jste napsali a čtěte nahlas. Připadá mi, že Marek má stejný tvar obličeje jako jeho matka. Zdá se mi, že Richard je náladový a cholerický po otci. Věříte prvnímu dojmu, který na vás nějaký člověk udělá? Řekli byste, že jste upovídanější nebo tišší než vaši sourozenci? Benzín podle vás v loňském roce zlevnil nebo zdražil? Co se ve vašem životě v poslední době zlepšilo a co se zhoršilo? Při tragické nehodě bylo několik osob těžce zraněných. Čím dříve s tou prací začneš, tím rychleji ji dokončíš. Snažte se, abyste se věnovali češtině co nejčastěji. Jeho letadýlko letělo líp, výš a dál, než to moje. To je všechno. Doufám, že jste byli zase o něco lepší a jinak mi můžete napsat dolů do komentářů, co je pro vás nejtěžší a taky, jestli máte nějaký nápad, co by vám pomohlo, tak mi dejte vědět a já si to zapíšu a doufám, že se k tomu brzy dostanu. Mějte se krásně a nashledanou.